Já chci žít non-stop a s tím, co přijde, mám chuť se rvát, mě se to líbí. Já si myslím, že už víte, kdyby náhodou volby nevyšly, tak jako mám honorář. Já myslím, že za to, že si s námi může zaspívat nám moc výšší, jako... My jsme chtěli udělat soutěž a tady je rozhodnuto. Přesně tak, úplně jasný, ale od teďka budete poslouchat. Tady ho máme. Předej to ty, ode mě to není tak hezký.